Jmenuji se Lída, žiju nedaleko Přelouče, v malebném podhůří Železných hor a ráda všude chodím pěšky. A tady pracuji již skoro 20 let. Jmenujeme se Novanta Medical a vyrábíme zdravotnické prostředky. V roce 2005 jsem začínala jako operátorka ve výrobě a nyní se mistrová ve výrobě. Myslím si, že šanci na postup v této firmě má každý. Můj pracovní den začíná převlékáním do čistých prostor a vstupní hygienou. Pracujeme zde ve velmi čistém prostředí a proto musíme dodržovat pevně stanovené hygienické standardy. Protože tady vyrábíme zdravotní hadicové sety, které jsou používané na operačních sálech po celém světě. Práce tady mě ohromně baví a naplňuje, protože pomáháme spoustě lidem ke zdraví a hlavně mám tady super kolektiv. Také zde mám možnost neustále se učit novým věcem, proto je ta práce pro mě pestrá, proto mě to baví. A jsem velice ráda, že vedení firmy mě podporuje a věří mi při zavádění nových procesů a nové výroby. Novým zaměstnancům nabízíme příležitost pracovat v týmu zkušených lidí ve vysoce moderním prostředí, ve skvělém kolektivu, s rodinným zázemím a hlavně, čeho si nejvíc cením, že pomáháme lidem po celém světě.